Příjemný dobrý večer vám všem, kteří nás právě sledujete. Jak říkáme tady u nás na Barrandově, kdo si hraje nezlobí, tak si pojďte hrát alespoň tu následující půlhodinku. Začíná Česká tajenka. Dobrý večer. Markéta, ta je tady dneska po druhé. Dobrý večer přeji. Co ta tréma? Je to dneska lepší? Ano, teď už je to mnohem lepší. Už jste tady jako doma. Na kontě už máte 2460 korun. Ametistová drůza vás hodila do pohody. To krásně. Mě uklidnilo, ano. Tak co možná ještě zopakujeme o vás? Jsem ze Strakonic, ano. Dělám na úřadu práce. Ano, pořád jenom ty manuální práce, pořád žádný volný moderátor na Strakonicku. Ne, co třeba máte ráda k jídlu? No, cokoliv. Jste to řekla tak provinile. A je to vidět? Ne, vůbec ne, vůbec ne. Vlasto, dobrý večer přeji. Dobrý večer. Co nám řeknete vy o sobě? No, jsem v důchodu. Ano. A rodina, že jo, 6 vnoučat. No, to říkáte, jak by to bylo normálně, já nemám 6 vnoučat, rodina, 6 vnoučat. No, jinak záliby, hudba, to hraju aktivně, že jo. Na co hrajete? Na trumpetu. Na trumpetu, no. Máte ji sebou? Nemám. Jste mohl zahrát na trumpetu? Jestli postoupíte příště, vezmete trumpetu. No, můžu ji vzít, ukázat. Tak. No, ne, ukázat, zahrát pěkně, zahrát. Jdeme na to? Ano. Jdeme na to, jsme připraveni, Česká tajenka začíná a před námi je první kolo. Čemu se tak říkalo naše nové téma? Čemu se říkalo díže? Možná víte, ale neodpovídejte, chci po vás tajenku. Markéto, jste na tahu. N jako Nataša, L jako Lukáš, K jako Karel. Bohužel to tam nemáme, Vlasto. S jako Standa, T jako Tamara, V jako Venda. A můžete samohlásky. A jako Adéla. E jako Eda, I jako Ivana, zkusím O jako Olda, Ž jako Žaneta. Výborně. Můžu hádat? Markéta by chtěla hádat, Vlasto, ale vy jste na tahu, čili vy máte to právo jako první. Chcete, pokud to řeknete špatně, padáte na nulu. Čemu se říkalo díže? Chcete hádat? Ano nebo ne? Ne. Nechcete hádat. Markéto, znáte se, nechci vám připomínat první kolo minulé hry. Tak, díže? Dřevěná nádoba, v níž se mísilo chlebové těsto. Velmi správně, velmi správně. Dřevěná nádoba, v níž se mísilo chlebové těsto. A jedeme dál, 2,5 minutky. Čemu se říkalo korec? Korec. Vlasto, Vlasta korec. Co máme v tajence, prosím? A jako Adela, E jako Eda. I jako Ivana, O jako Olda, N jako Nataša. Nko tam nemáme, Markéto. M jako Markéta, S jako Simona, N je tam. To je. Je mi to líto, pozor na to, Vlasto. R jako Rudolf, D jako Dalibor, ano. U jako Uršula. T jako Tamara. Markéta nic. K jako Kája. Budu hádat. Ano, Káju tam máme. Markéta chce hádat, Vlasto, je to zase na vás. Riskujete 2450, když tam bude chybička. Korec. No, já budu hádat. Budete hádat, tak pozor. Čemu se říkalo korec? Stará dutá míra, kterou se měřilo obilí. Představte si, že jo. Jo. Stará dutá míra, kterou se měřilo obilí, výborně. Minutka a čtvrt před námi a další slůvko. Pazderna. Čemu se říkalo pazderna? Markéto, teď začínáte pro změnu zase vy. A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, O jako Olina, U jako Uršula, N jako Nataša, B jako babička, T jako Tomáš, S jako Sičák, M jako maminka, D jako Dáša, K jako Karel, L jako Lukáš, ano. P jako Pazderna, ano. Půl minuta, necelá. V jako Václav, no. Z jako zámek, ano. R jako Rohypnul. Ano. Co jako Cyril. Co jako Cyril.
Hele, stihli jsme to. Výborně. Čili pazderna, původně místnost nebo domek, kde se zpracovával len. Krásně jsme odhalili i třetí tajenku tohoto kola. Časový limit je právě teď u konce. No, bylo to hodně dlouho napínavé. Taková roztomilá přetahovačka. Vlasto 3650 nádherných. Malinko si odfrkněte. Stejně jako teď Markéta. Si oddychla úžasně. 4950. Já vás ale nenechám vydychnout. Čeká vás příjemná povinnost. Pojďte si vybrat nějakou hezkou cenu. Markéto, dávejte pozor, či můžete doplnit svoje výhry z minula. Buď to Sarapi Soja, doplněk stravy pro ženy, zejména v období klimakteria. Tuhle cenu věnovala společnost Vegal Pharma SRO. Mám tady tradiční a oblíbenou pánvičku Delimano. Jste říkala, že máte ráda něco k jídlu. A pozor, tentokrát víkendový pobyt na zámku Berchtold s expozicí miniatur českých hradů a zámků Venkovského muzea a s možností wellness procedur, sportovního vyžití. Podívejte se, když se do toho prohlídka zámku, restaurace, wellness, ubytování v hotelu Nádherný zámek Berchtold. Tak je to na vás. 21.45, co byste si přála bez ohledu na čísla? Ten zámek samozřejmě. Vy jste na zámek ráda, já vás vidím. No, tak zámecká paní, bude z vás nebo ne? Tři. Trojka. Pánvička. Ale pozor, máme před sebou ještě dvě kola. Zámek schovávám a pánvička je vaše. Gratuluji. I když možná tu budeme mít zámeckého pána a to bude Vlasta. Uvidíme. Uvidíme. Druhé kolo dnešní české tajenky právě začíná. Rýmy Zdeňka Svěráka. Znáte jeho texty písniček? Schválně, vybaví se vám, Marké, to nějaká písnička Zdeňka Svěráka? Není nutno. Třeba není nutno. Jenom napovím, že teď to bude rým z písničky Panský kočí. Vlasto. Ja. Tak N jako Nataša, L jako Lída. Ne, to tam nemáme, Markéto. K jako kočí, Č jako Čeněk. M jako maminka. Není tam, Vlasto. T jako Tamara. S jako Standa. P jako Panda. A jako Adolf. O jako Olda. I jako Ivana. R jako Rudolf. E jako Eda. Výborně. D jako Dáša. Ano. Pokukuj po Markétě, nic. Jo, Z jako Zdena. Vy tu písničku evidentně neznáte. Ne. Ta da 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 da. Ř jako Randa. Ř, no to tam zrovna není. Markéto. H jako Halina. Ano. V jako Václav. Ano. Ta da di da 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 da. No. No. Vy tu písničku neznáte, je. Vy už si zpíváte doma, já vás slyším, no, že to třeba víte, ale... Š jako Šumák. Š jako Šumák je tam. U jako Uršula. Ano. A pozor, vy nemůžete. Aha, už mlčím. Vy nemůžete, máte jenom 250. C jako Cyril. A už můžu? Nemůžete, máte jenom 300, čili jediné, co můžete, je hádat v tuhle chvíli, protože vy nemůžete samohlásky. Čili vy vlastně teď jste se dostala do zajímavé situace, kdy nemáte jinou volbu. Vlasta nic. Kočí páně prozradí, co se šustne v podhradí? Ne. Páni. No, kdybyste dávala pozor, tak vidíte, že už tam máme. Už tam máme. Vlasto, tam minuta 10. Abyže je tam Ypsilon. Jako... Ypsilon není v tajence. To je štěstí, že jste nehádal. Markéto. Ta da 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 da. Já si tady zaspívám dneska, ale já vás k tomu... Pánu. Kočí pánu prozradí, co se šustne v podhradí. Kočí pánu prozradí, co se šustne v podhradí. No, správně, konečně jsme se k tomu dostali. Kočí pánu prozradí, co se šustne v podhradí. A jedeme dál, ještě 40 vteřin. Z písně Pizzicato. Markéto, a jste Alena, na tahu. A Eva, I Ivana, O Olga, U Uršula, N Nataša,
L. Lukáš. N. Už tam je. N jako už tam je. Vlasto. T jako Tamara. S jako Standa. V jako Venda. Mm-hmm. Aha. No, tři, yes. Dva, jedna, konec. Přijdete na tohle píseň Pizzicato, jak je to? Věděli byste? Ty se... No, ty se... Nesmějte. Ty se pořád nesmějte. Teto, trochu na... Kvarteto. Na kvarteto. Vidíte to, jak hezky rýmujete. Ty se pořád nesmějte to, mysli trochu na kvarteto. Teda, ty vám dali zabrat rýmy Zdeňka Svěráka. Velmi těsně to dopadlo. Vás to 1850 bodů, čili můžete odpočívat. Markéta 1950. Možná se s ní už za malou chvíli stane zámecká paní. Uvidíme. Markéto, co tady mám kromě dvouniců, ošklivých, srapy soja, doplněk stravy pro ženy a nebo víkendový pobyt na zámku Berchtold? Jednička, dvojka, čtyřka, pětka. Čtyřka. Čtyřka. Nic, nic. Je mi líto. Třetí kolo. Co byste si tak představovali? Co nějaké písňové texty zase? Ne. Vás to se úplně vyděsil. Tak co by tam mělo být? Murphyho zákon, pranostiky nebo co byste tak jako... No, jaký... Aforizmy třeba, no. Aforizmy, Markéto, co by se líbilo vám? Co se nesmí v Americe. Co se nesmí, co já mám taky rád, co se nesmí v Americe. No, necháme se překvapit, co přinese třetí kolo. Takhle napínavou českou tajenku my máme rádi, škodolibě možná trochu. Vlasta 5500 bodů, Markéta 6900 bodů a schválně, jestli vám vyhovíme v tom tématu, které by se vám mohlo líbit, ze žákovských knížek. Markéto, jste na tahu, čas běží. T jako Tomáš, N jako Nataša, M jako maminka, B jako babička, D jako dědeček. A můžete samohlásky? Ne všechny na jednu. A Alena. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Olga. Ne, ano. Vlasto. Tak jo, už tam bylo. S jako Standa. Mm-hmm. R jako Radolf. To tam nemáme, Markéto. Y jako Y. Mm-hmm. Ř jako Řeřicha. P jako Pavel. J jako já. U jako Uršula. Ano. Z jako Zora. Mm-hmm. K jako Karel. L jako Lukáš. Lko, velmi dobré, šestkrát. Budu hádat? Budete hádat, můžete, jste na tahu, ale pozor, pozor na to. Čili co se objevilo v jedné žákovské knížce? Při dějepisu zapálil lavici a naváděl zbytek třídy, aby mě upálili. Je to tak, je to tak. Při dějepisu zapálil lavici a naváděl zbytek třídy, aby mě upálili. Hezká poznámka, 2 minuty před námi, pokračujeme dál, vás to teď jste na tahu vy. T jako Tamara, N jako Nataša, S jako Standa, R jako Rudolf, P jako Petr. Ano. A jako Adolf, E jako Eda, I jako Ivana, O jako Olda. Pětkrát. Tak S jako Standa. S jako Standa, bohužel, to už jsme měli, Markéto. L jako Lukáš. To je lepší. Ž jako Žaneta. H jako Hana. V jako Václav, Y, D jako Dana, B jako babička, U jako Uršula,
Vlasta by chtěl hádat. Markéto, co vy na to? Budete hádat sama? Budete hádat sama? Pozor, ať tam není chyba. Čili co se objevilo v další žákovské knížce? Vyvolán prohlásil, že nebude odpovídat bez advokáta. Je to tak. Vyvolán prohlásil, že nebude odpovídat bez advokáta. Takové jsou dnešní děti. Půl minuta před námi. A další žákovská knížka. Markéto. A jako Alena. E jako Eliška. I jako Ivana. O jako Olga. U jako Uršula. Ne, Vlasto. Jo, takže K jako Karel, N jako Nataša, R jako Rudolf. Ne, Markéto. Y. T jako Tomáš. Ano, a to už bylo poslední písmeno, které se nám podařilo doplnit. Já jsem se tak zamyslel nad tím, protože to je taková škoda, že jste na to nepřišli, protože je to opravdu nádherná poznámka. Nepřijdeme na to. Když jsem vašeho syna vyvolala, opáčil mi, nevím, pišpět svačím. Nádherná poznámka. Když jsem vašeho syna vyvolala, opáčil mi, pišpět svačím. I to se stává. Jak to dopadlo? Vlasto, 1400. Markéto, dařilo se vám nejlépe zatím, 6650. A to chce nějakou pěknou odměnu, jak vždycky říkám. Tady je. Markéto, jaká je nabídka? Už jenom jeden nic. Jeden už jste si, no jsem chtěl říct, krásně vybrala, ošklivě vybrala, ale pořád to mám ještě Sarapisoju doplněk stravy pro ženy a nebo ten víkendový pobyt na zámku Berchtold. Ten byste chtěla, no jo, ale kde je? Jednička, dvojka, pětka. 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 Podívejte se, to je velká radost tohleto. Poprosil bych větší, ne, už. S kým vyrazíte na zámek? Asi s maminkou. Fakt, tak si to užijte na zámku Berchtold, moc vám to přeju. Děkuji. Ale ještě se neloučím, zatím se kochejte tím voucherem, za chvilku se uvidíme. Já tady mám nějaké jednání s panem Vlastou. Vlasto, 6900, Markéta 13550. Naproti vám se teď rozsvítí kamera, tradičně můžete pozdravit kolegy, kamarády, rodinu, koho chcete. No tak já zdravím celou rodinu, že jo, včetně vnoučat a kamarády z kapely. A, ano. No a z Mariáše. Jo, vyhrajete i Mariáš. No taky. To je krásný. A vyhrajete tam víc než v České tajence? No nikdy spíš víc prohraju. Vidíte, my jsme vás o nic neobrali, alespoň Vlasto, mějte se krásně, hodně zdraví, ať se vám daří. Tak určitě, mějte se. No a Markéto, nás čeká po druhé směnárna, dneska budu zlejší než minule, už to bude bez nápovědy prvního písmenka. Markéta má na svém kontě 13 550 bodů, to znamená, že za každé správné slovo, 10 jich budu postupně chtít, vám dám 1355 korun. To je celkem hezká nabídka, co? Kde vám za jedno slovo dají skoro 14 stovek? Nikde. Nikde, vidíte to, jak jsme hodní. Připravena? Jdeme na to? Tak, prosím. Je rychlejší než zajíc. Vítr. Brok. Brok jsme měli na mysli. Budoucí mistr řemesla. Učeň. Výborně, učeň. Nesouhlas v elektrice. Odpor. Výborně, odpor. Obvykle nevíme, kde nechal díru. Tesař. Ano, tesař. Kovářovo neobuté zvíře. Kobyla. Skvělé. Obchodní i plavební. Komora. Velmi dobře. Více kamenných postav. Více kamenných postav je... Sousoší. Sousoší, výborně. Obarvila zmrzlinu na zeleno. Pistácie. Pistácie, zelená pistáciová, ano. Malá stavba pro velkou potřebu. Malá stavba pro velkou potřebu. No. Kadibutka. Kadibutka. Je to tak. Datlův příbuzný. Strakapou. Skvěle. Podívejte, kadibutka a je z toho 15. Krásně, 10 slůvek jste řekla. No, jenom jedno bylo špatně. Krásný výkon, to jsme tady dlouho neměli. Markéto, 12 195, teď už korun. Na svém kontě máte z minula 2460 korun. No,
To je hezká částka, ovšem v případě, že bychom se loučili, podívejte se, že to tady mám. Mám to tady, ještě můžu doplnit. A nebo, když vás to tady tak začalo bavit, že byste ještě papouška a pejska nechala doma samotné i příště a že byste ještě přišla, rozmýšlejte. Já se vás za malou chvíli zeptám, jak jste se rozhodla. Markéto, krátká rekapitulace z minula 2460. Když byste se rozhodla skončit, připočtu ten dnešek a dám vám 14 655 korun. Tady jsou k tomu pánvička, víkend na zámku, ametistová drůza, tablety, všechno, co jste vyhrála. A nebo vám polovinu, to je 6098 korun, připíšeme na konto. Tam bude 8558 korun a ještě se za mnou přijdete příště podívat. Přijdu. Přijdete. Rád vás uvidím. Třeba se na pracáku uvolní nějaké volné místo. Děkuju vám, Markéto. Markéta přijde, já tady budu 100%. A jestli vás zajímá, jak to dopadne, mám pro vás jedinou radu. Podívejte se opět příště na Českou tajenku. Hezký večer, děkujeme.